Jaká je atmosféra před focením? Je to takový tady nervóznější. Ano. Lucie mě tady ošahává, šahá mě pořád na... Já to nikomu neukazuju, já se strašně stydím, takže to schovávám. Hele, je to dobrý, schovávám, já jsem spokojená a... Hele. This is how it's gonna be. This is what you think of me. It's going down like I told you. This is how it's gonna be. I'll be the last man standing here. I'm not going anywhere. It's going down like I told you. I'll be the last man standing here. What you gonna do? I'm gonna rock you. Dobrý den, tak už fotíme. Andrea to kontroluje. Nic nevidíme, ale brzo všechno uvidíme.